Vytvoříme si nový obrázek s rozměry 500x500 pixelů a průhledným pozadím. Vytvoříme novou vrstvu a přejdeme na vybrat vše, vybrat zaoblený obdélník. Zaoblení nastavíme na 30%. Výběr vyplníme barvou 45, C1, E2. Bílým písmem Pico White AL velkým 325 pixelů napíšeme do obrázku T. A zarovnáme jej na střed. Nástrojem kouzelná hůlka vybereme vnitřní část písmene, tu modrou. Následně výběr zvětšíme o 1 pixel pomocí vybrat zvětšit. Barvu popředí ponecháme bílou a barvu pozadí nastavíme na 6 AD 9 F7. A nástrojem přechod takto vyplníme písmeno. Vytvoříme novou vrstvu a přejdeme na vybrat vše, vybrat zaoblený obdélník a hodnotu opět necháme na 30%. Výběr zmenšíme o 15 pixelů pomocí menu výběr a zmenšit. Barvu popředí změníme na 81, D2, E8. Vyplníme s ní výběr, který následně opět zmenšíme o 15 pixelů pomocí menu vybrat a zmenšit. Stiskneme tlačítko Delete a zbývá nám světlý rámeček. Nyní zbývá vytvořit bílý odlesk ikonky, takže si vytvoříme novou vrstvu, zvolíme si eliptický výběr, nastavíme jej na průnik aktuálním výběrem a barvu popředí si nastavíme na bílou. Pravým tlačítkem klikneme na druhou vrstvu od spodu a zvolíme alfa do výběru. Vrátíme se zpět na naši nově vytvořenou vrstvu, úplně nahoře, a provedeme takovýto nějaký výběr. Vyplníme jej bílou barvou a následně snížíme krytí vrstvy na něco kolem 20%.